Ahoj, vítám vás na kanále Kate & Baby a dnešní video bude o látkových plínkách značky Pop-In. Vím, že už jsem říkala, že žádné video o látkových plínkách nejspíš nebude, ale vy se mě stále ptáte na podobné věci, speciálně na tady tu značku, tak jsem si řekla, že to takhle natočím a tím pádem vám vlastně odpovím všem najednou a nebudete se mě muset furt na to stejné. Ne, že bych nebyla ráda, že když mi píšete, jsem moc ráda, ale přece jen psát furt to samé, už mě to jako trošku nebaví, ale nemyslím to vůbec zle. Jinak samozřejmě, když mi píšete a pomáhám vám třeba skládat různé látkové výbavy a podobně, tak to mě baví, to mám ráda, to jako by s tím nemám problém, to klidně pište. Jen teda si nějak shrneme tady tu značku, protože jsem s ní fakt hrozně spokojená. Tak ještě třeba pro někoho, kdo moje videa neviděl, tak to dám nějak dokupy. Tady ta firma samozřejmě dělá i víc věcí, například plavečky, na které mám taky zálusk, ale momentálně dneska probereme ty látkové plenky. Jak už víte z mých předešlých videí, tak já jsem si kupovala ten newborn set, kde jsou vlastně takový malinký kalhotečky s těma vkladačkama. Tím, že tam je 6 těch svrchních kalhotek, což je tohle, a 10 těch vnitřních vkládaček. Jsem s tím opravdu hrozně moc spokojená, vlastně s Aurinkou to používáme něco málo přes měsíc a musím říct teda, že už jí to začíná být asi menší, už se nám stalo víckrát, že jí to vlastně takhle vlastně na zádičkách proteklo na oblečení, že už je jí to asi jakoby nízký. U této plenky se vlastně píše, že je to od 2 do 5,5 kg, ale samozřejmě záleží na proporcích miminka. Tím, že Aura je vlastně docela jakoby taková žíželka dlouhá, tak má teď kolem 4,5 kg, maximálně víc nebudeme zatím mít a už to právě jakoby moc nejde. Jako ještě jí to občas dám, ale prostě fakt se nám víceméně stane pokaždý, že nám to už prostě proteče na ty záda. No, ale jinak teda jsem vlastně ten měsíc a půl používala a díky tomu jsme mohli vlastně začít látkovat tak brzo, protože jsou opravdu malinký. Jinak bychom vlastně museli čekat, až teďkom bychom mohli začít, protože až teďkom začínají být ty ostatní plenky. Takže pokud máte menší miminko, nebo si myslíte, že budete mít menší miminko, nebo čekáte menší miminko, tak to za mě fakt moc doporučuju. Co víc k té plence. Líbí se mi rozhodně, že má ty dvojité gumičky, protože prostě vám něco jen tak nevyteče. Jestli se mi stalo, já nevím, 2x, 3x ten měsíc a půl, že nám něco vyteklo, jinak to fakt krásně drží. Takže to jako opravdu chválím, dvojité gumičky jsou teď pro mě fakt důležitý, když hledám i třeba jiný svrchní kalotky od jiných firm. Tak to mi přijde jakoby fakt dobrá věc. Ohledně zapínání, tak tam vlastně máte na výběr jenom suchý zip, ne patentky jako u nějakých dalších firm, což mě vůbec nevadí, protože suchý zip mám radši. Jediné co, tak jak to používáme asi každý den a furt, tak tomu docela jako nevím, tak jako se mi stává, že je to tady tak jako docela odléhá, nevím, jestli to vidíte, takhle ten suchý zip. Jako není to nic hroznýho, ale to je jediné, co mě na té plence trošku jako štve nebo vadí, kdybych musela něco říct. Ale není to nic jako hrůza, stejně jako na to oblíknete věci, že jo, tak je to jako jedno. Jediné co, tak prostě se to prostě jakoby odchlipuje. No, ale když takhle plenku otevřu, tak co určitě je důležité, když si to pořídíte, tak před praním to vždycky zapnout tady do těch takhle jakoby protisuchu, nebo jak se to nazývá. Takhle to zapnout, protože přesně když to nezapnete, tak se vám může stát, že ty suchý zipy začnou odcházet, nebo z pračky vytáhnete dlouhýho hada, protože se vám to nalepí všechny plenky na sebe, což taky samozřejmě není dobrý. Takže na to si dejte fakt pozor. No a jinak ještě teda k té plence. Jak vidíte, tak mě vypadlo to savé jádro. Vlastně je to jenom takový jakoby hadík, nebo jak to nazvat, prostě had. Kam to takhle zandám a vlastně už nandavám. Je to fakt jednoduchý, to znamená, že když se Aura jenom počurá, nebo když se vám miminko obecně počurá a není to na svrchních, což se jako většinou u čurání nestává, tak jenom vycvaknu to savé jádro a nacvaknu tam nové a používáme dál. Pak samozřejmě, když je větší nehoda, tak se to většinou ocitá na těch svrchních, řekla bych vždycky, to prostě tak je, tak to jde do špíny samozřejmě. No, jinak k tomu samému jádru. Líbí se mi, že fakt večer to dám prát, pověsím to a ráno to mám suchý. Je to fakt paráda, jak je to dělaný pro ty malý minka, tak to není nějak extra prostě
vrstvený, samozřejmě tím pádem ani extra jakoby savý. Má to teda dvě strany, jedna je takhle, to je sojový velur, a jedna je takhle, to je polyester. A ta je vlastně taková ta stay dry, to znamená, že miminko má pocit sucha. Záleží na vás, jakou si to tam dáte stranou. Já to tady vždycky dávala s tím velurem, prostě mně to přijde jakoby pro mě jakoby příjemnější. A to, že samozřejmě to aura cítí, tak jsem i docela ráda, protože mi zabrečí a já ji přebalím a zbytečně v tom nesedí. Nebo spíš naleží. No, takže to asi teda k téhle té variantě, nebo celkově tady tomu setu. Teď abych nekecala, stojí to myslím něco kolem 1500, 1400, něco takového. Já vám dám samozřejmě ovšem, co budu mluvit, odkaz dolů do popisku. A takže takhle ten setík. Jak jsem říkala, bylo tam teda 6 těch svrchních kalhotek a já jsem tam dostala také zelený, pak takhle modrý, ty jsem tam měla dvakrát, jednou bílý, jednou takový tyrkysový, to je moje nejoblíbenější barva, to je hrozně hezká, a jednou oranžový. Nevím, jestli to posílají vždycky takhle jakoby stejně, nebo to tam prostě nějak jakoby nahodí, náhodně, to nevím. Ale myslím si, že jsou takový prostě jakoby neutrální ty barvičky. Vy se mě ještě často ptáte na tu vkládačku, protože je tam 6 vrchních a 10 těch vkládaček. Nám to většinou fakt vydrželo na ten jeden den, večer jsem to dala prát, na večer používám jiný plenky, nebo jakoby na noc. Vyprala jsem to, pověsila a jak říkám, ráno jsem to zase mohla používat. Prostě fakt paráda, tady to nám úplně krásně vyhovovalo, jak na den, tak na cestování, paráda. Ale ptáte se mě, a já jsem to vlastně taky řešila, když jsem to pořizovala, jestli jsou nějaké vkládačky jiné, protože ono vlastně tady ty vkládačky se samostatné koupit nelze, takže jestli nějaká jiná firma dělá třeba podobné velikosti, co tam do těch kalhotek sedí. To jsem taky právě řešila a z těch, co mám já, tak vám můžu říct 3 značky, které tam právě sedí. Jedná se o značku Bambi Roxy, ta krátká vkládačka, tu tam taky často dávám, ta je taky hodně savá. Potom značka Unio, krátká vkládačka. A potom ještě krátká vkládačka z plenky Tots Bots, je to z té all-in-one plenky a vlastně u té plenky máte jak dlouhou vkládačku, tak krátkou, a to já jsem se vlastně vycvakla, tam to používám jenom s tou dlouhou a tu krátkou právě používám do tady těch plenek. Takže tady ty 3 značky tam ještě mi teda sedí, asi jich bude i víc, ale prostě tady ty mám já doma, takže ty vím, že jo. Takže to můžu jako klidně za sebe doporučit, tady ty značky můžete k tomu dokoupit, taky jsem to často dělala, že jsem to do toho dávala. Tak a potom, co právě, když už není ta novorozenecká velikost, tak se přechází klasicky na jednovelikostní plenky. Což tady ta firma má jakoby krásný vzory, hlavně se mi líbí, že je má originální, že spoustukrát u nějakých firm, jakoby když jsem hledala svrchní, tak se občas u nějakých firm opakujou, nebo se mi třeba ani tolik nelíbějí. A tady se mi líbí, že mají fakt originální a nikde jinde jsem jakoby u jiný značky ty vzory těch svrchních kalhotek neviděla. My máme takovouhle růžovou, s takovýma jakoby, já nevím, co to přesně je, jako takový čínský panenky, nevím. Každopádně je hrozně roztomilá. A tam se teda uvádí, že jsou plenečky od 3 kg do 15 kg. Ale samozřejmě zase záleží na proporcích miminka. My jsme to teď začali, nebo teda Aura to teď začala nosit asi kolem těch 4 kg. A máme to vlastně na to nejmenší a už to nosí jako v pohodě, že už se mi to na ní jako nezdá takový ten obří balík, takže úplně v pohodě. A máme to teda to nejmenší, samozřejmě se to dá odcvaknout a pak z toho máte takovouhle, bych řekla, fakt jako velkou plenku, takže si myslím, že to bude fakt na dlouhou dobu. A máte tady teda jakoby 3 možnosti zmenšení. Tak, když to tady rozepnu, tak ta plenka, ta jednovelikostní je samozřejmě taková víc vymakanější než ta novorozenecká. Tam se prostě počítá, že je to na nějakou tu chvilku a asi se tam tolik jakoby neřešily ty věci. Tady to je prostě víc vymakaný. Je prostě i taková kvalitnější a celkově je to prostě jiný. Tady to jsou teda plenky, oni to prodávají vlastně jakoby all in one. Nebo ono to je prostě dělaný, oni mají vlastně jediný tady ten druh plenek. Mají to prostě tak, že to máte přesně jakoby taky tu vkládačku. A i tady se to dá samozřejmě vycvaknout. To znamená opět, když se miminko počůrá, nemusíte to jako u klasický jakoby all-in-one plenky dát hned do pračky, ale jenom můžete vyměnit ten vnitřek. Takže se mi to taky samozřejmě hrozně moc líbí. A tady je teda savé jádro trošku jiné. Tady máte takhle krátký, který se dá taky vycvaknout.
a pak je pod tím takovýhle tvarovaný a je i s gumičkou, což se mi moc líbí, že to je vlastně další část té plenky, co udrží prostě větší nehodu na svém místě. Tak, to mi přijde jako paráda. A tady to je teda 70% bambus, 30% biobavlna materiál, tady ta plenečka, tady ta vkládačka. A plenka pak vypadá teda takhle. Opět má tu dvojitou gumičku, což prostě je podle mě úplně nejlepší na těch plenkách. Opět je tady ten protisuch, akorát tentokrát je tady takhle jakoby schovaný v kapsičce, takže taky před tím, než dáte do pračky, tak to hlavně zapnout. A co se mi tady na té plence hrozně moc líbí, je, že je krásně tvarovaná. Vy to asi teda samozřejmě neuvidíte, jo, ale, nebo možná to je taková hezky vykrojená. To znamená, že tady má vlastně stehínko a máte to krásně vykrojený, že to prostě tím obalíte tu nožičku, zapnete to. A je to prostě krásně vykrojený, že o nějakých dalších svrchních to je takový, že mi přijde, že to na těch kyčlích jakoby překáží. A třeba i proto ty svrchní ještě jakoby čekám, až bude trošku větší, nebo se mi to na ní prostě nezdá. Tady to je krásně vykrojený, že to fakt, nebo jestli tady ta značka nám extrémně sedí a tam ty třeba ne, nevím, ale prostě je to skvěle vykrojený, takže mi přijde, že prostě v tom má větší pohyb, což se mi samozřejmě moc líbí. Jinak tady ty plenečky stojí necelých 600, ale jak říkám, jako je fakt kvalitní, jsem s ní hrozně spokojená a máte k tomu teda ten vnitřek, s tím, že teda ty vnitřky se u tady té jednovelikostní plenky už dají dokupovat. Dokupují se vlastně tady ty bílý, jiný nejdou, jinak tady té plence byl automaticky růžová, akorát tam mám tady ve špíně, takže to vám nemůžu ukázat. Co se mi pak ještě na téhle firmě líbí, že vlastně spoustukrát se řeší samozřejmě i noční plenky pak pro ty větší děti nebo pro ty učuranější, tak nemusíte kupovat hned jakoby další plenku noční nebo podobně, ale koupíte si vlastně jenom takový, nevím, jak bych to úplně nazvala, takovou jakoby prostě takový savý další takovou věc. Já vám to dám zase do popisku, koukněte tak na to. A to si jenom prostě navlíknete na to, zapnete to a máte noční plenku. Což mi přijde úplně prostě praktický a skvělý, že prostě nemusíte hned kupovat další plenky a další prostě věci. Koupíte si jenom tady ty jádra a nasazujete to na tu plenku, kterou už máte. Přijde mi to fakt jako praktický. Ty noční plenky, tak si teda já nemám, takže nemůžu ukázat. Nemám teda s nima žádnou zkušenost, takže nevím, ale do budoucna si myslím, že bych si chtěla pořídit, protože se mi tam líbí teda hrozně moc cena. Stojí myslím, že 385, 390, nějak takhle. A jsou tam 3 kusy za tu cenu. Což mně přijde jako opravdu jako krásná cena. Jako na rozdíl od těch nočních plenek většinou jsou hrozně drahý. Takže tady to se mi fakt jako líbí. A to je teda k těm plenkám asi všechno. Distributor pro Českou republiku a Slovensko je Mamaya Group SRO. Firmičku, jakoby odkaz na ty jejich stránky vám dám taky dolů do popisku. Tak a já jsem vám právě dohodla u téhle z té firmy na ty plenečky Pop-in slevu. Je to při nákupu nad 300 Kč, budete mít 10% slevu. Což samozřejmě, když to bude jakoby plenka za 500, tak 50 Kč není ještě extra jakoby slevička, ale samozřejmě proč to nevyužít, že ano? A co se mi líbí, tak oni mají dělaný různý sady. Koukněte na to, protože tam už si myslím, že člověk může ušetřit jakoby docela slušný penízky. A jak říkám, jako ty plenky jsou fakt kvalitní a nebojím se je fakt doporučit, jsme teda nadmíru spokojení. A hlavně co, tak je to fakt jakoby jednoduchý, že prostě se mění jenom ty vkládací plenky. Není to samozřejmě teď nějaký prostě vázání a zavazování a podobně, jako třeba u těch více vrstvech, co používáme jinak. Takže prostě babičky hlídací z toho nejsou na výzvy tak moc, jak jsou z tam těch ostatních plenek, což beru teda taky jako velký plus. A i to, že manželovi tady ty plenky nevadí prostě přebalovat, když zrovna manžel je šikovnej a nevadí mu ani tamty, ale tak u těch ostatních pánů, co občas jako píšete, že nechtějí přebalovat, že je to složitý, tak si myslím, že tady s tím nemůže mít nikdo problém. Všechny teda informace k té slevičce vám dám dolů do popisku, budete tam mít i ten kód, který platí do konce prázdnin, takže do konce srpna. Koukněte na to, pak to využijte, já jsem s nima hrozně spokojená. A samozřejmě tam dám teda i odkaz na ty plenky, o kterých jsem mluvila. Budete tam mít teda kontakt i na ty stránky, asi vám tam hodím i facebookové stránky, koukněte na to. A mějte se moc krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!